na půdě koníčky, k natažené šňůře prádlo připevňovala. V tom jeden kolíček jí skřípnul malíček, vykřikla a zoufale o pomoc volala. Ruka začala dívku bolet až po zápěstí, málem se už rozplakala, když tu naštěstí na půdu přišel Pepíček. Sundal kolíček, pofoukal a pohladil jí zlutý malíček. Dívko z dělíčky ke šňůře kolíčky, nikdy prádlo bez Pepíčka nepřichytávej. No kdyby Pepíček hned sundal kolíček, nemusel by malíček tu dneska churavej. Žádná velká fraktura to není určitě, odstav všechno napraví a dříve než si tě za ženu vemne Pepíček, tak bude malíček, jako kdyby nespříjmul ho nikdy kolíček. Thank you.